Naše městská část se potýká s problémem předškolní turistiky, to znamená, že se nám sem nahlásí jenom pouze dítě k trvalému pobytu a my jsme potom vlastně povinni mu umožnit navštěvovat naše školky. A jelikož letos to přesáhlo 200 dětí, kteří se k nám takto přihlásili, protože to máme podle výpočtů z let minulých, tak jsem teď nechal připravit i nějaký právní posudek, aby jsme prostě mohli změnit od příštího roku kritéria. Byť bychom museli bojovat s ombudsmanem nebo třeba s magistrátem, tak prostě za to samozřejmě stojí, protože se bavím s mnoha rodiči, kteří tady bydlí několik generací a pak se prostě nejsou schopni své dítě třeba umístit. Když se nám sem takto hlásí prostě 200 dětí, z těch 200 dětí se určitě nějakých 150 třeba umístí, tak hned máme méně pro ty, kteří opravdu tady trvale dlouhodobě žijí.